Dáme někdo dostal i pekseso, ale to určitě se nedá. Víš, jak ty písky. Já ty máš. A to bude dobrý. Takhle do ručičky jako poupátka, jo? Poupátka schováme. Poupátka nacpeme. A až se ozve cinknutí a písnička, tak pomalu ty ruce budeme otevírat, jo? A pomůžte mi s písničkou, já už fakt nemůžu. Tak, prosím, cinknutí teď. Až do noci budeš vonět světu. Všichni jsou teda kouzelníci, všem se podařila kytička vyčarovat. Uklízíš žába po sobě? Ne. Tak to je jedno. Vyhora pít lidský krve, nechceš krev. A nebo hadí krve, ta zelená je hadí. Nechceš. Nebo život, jak neprojdete.
Ne. Ještě žádný, tak jdeme. Jsme celá tačka. Bože. No přepadení je přepadení, jako. Tak jo, máme. Já nemám taky na razítka, jako vy si tam vyštane. Děkuju. Nemá to zač. Ahoj děti. Tak děti, a teď tady vidím spoustu nových tvářiček. Když plave nepotřebuje. Tak děti, a já se vám představím. S váma jsem se ještě neviděla. Tak děťátka. Já jsem čarodejnice, ale mnohem důležitější pro vás je, že tamhle ten vodník je vodníček můj stříček. A to je pro vás důležité, protože možná, že příští rok si to nebudete zase pamatovat. A pamatovat si, že tamhle je vodníček můj stříček, bude to pro vás důležité. A vodníček Kucíček mi dnes ráno povídal, že vás všechny pustí do svého království. Do vodního království se můžete podívat dnes na lodičku. Má tam dokonce převozník. Jenom mi kladl na srdce. Hlavně ti, kteří neumí ještě úplně dobře plavat, tak ti musí mít záchranné vesty. Protože si představte, že ten vodník je sice hodnej vodník, ale občas se nemůže dopočítat těch svých rybiček. Strašně se naštve, plácne do vody a tím udělá velkou vlnu. A proto je potřeba, abyste měli ty záchranné vesty. Všichni, kdo neumí dobře plavat, tak se prosím obléknout do záchranných vest a můžou na lodičku. Takže... Mami! Pojďte blíž, pojďte nám říct, jaký pohádky jste přišli. Ahoj. Poznáte to? Ahoj Karkluko, kam pak ses vydala? Za babičkou, dneska má narozeniny, tak jí nesu něco dobrého nosit. Teda, a ukaž, co máš dobrého, babiče. Bábovku a víno, no to se babička bude mít. Tak babičku pozdravuj, cestu znáš. A prosím ti dávej pozor, někde tady mi brousí vlk, ale mám na něj políčeno, ještě jsem ho nechytil, jo? Tak jinak ahoj. Karkulko, já jsem si tak po obědě trošinku udřímla. Babičko, proč máte tak velké uši? O, to abych tě lépe slyšela, holubičko. A proč máte tak velké oči? No to abych tě lépe viděla. A proč máte tak velkou pusu? To abych tě mohl sežrat. Oh. Oh, to jsem si pochutnal. A
A co pak mi to přinesla dobrého v košíčku? A bábovku, tu si nechám na odpoledne. A láhev červeného vína, to si trošku dám. Ta babička mě nějak tíží v žaludku. Tak, a teď si po dobrém jídle ještě chvilku dřímnu. Teda, co to slyším? Poledne a babička takhle chrápe. To je nějaký divný. Já se tam jdu radši podívat. Ale to není babička. Co tam leží v té posteli? No a kde je ta babička? Karkulka taky? Jo. On je sežral? Jo. No tak to teda s vlkem uděláme krátký proces. Nedívejte se do těch. No jo, ale jak teďkon dostaneme tu karkulku s tou babičkou? A taky vlkovi rozřízneme to břicho? Jo. Tak jo. Tak vlku, máš to spočítaný. Tak, a máme tady karkulku. A máme i babičku. Takže jsme kompletní a pohádky je konec. Co to pravo, Luci, no? Ani jeden jsem zatím nedala. Dobrý den. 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 Dobrý den.